Nacházíme se na železniční zastávce Desná Rýdlova vila. Bezprostředně za zastávkou následuje kamenný viadukt přes silnici 1/10. Ten se v současné době opravuje. Odstraňují se nedostatky, které tam byly. Upravuje se nebo ochraňuje se nová kabeláž. A následně za obloukem, za tímto mostem, se ještě úplně obnovuje most, který byl v havarijním stavu, ten je v kilometru 30.030 a tady ten most těsně za námi má kilometr 29.973. Dochází tedy k jeho rekonstrukci, dá se říct, že to je první větší akce v tomto úseku od 60. let. Jinak v pátek dojde k pokládce kolejí a návratu ozubnice, to znamená, trať bude uvedena do původního stavu, akorát jízda už by měla být po novém úseku, kde bylo i upraveno štěrkové lože, komfortní pro všechny. Co je ale také podstatné na této stavbě, že oba mostní objekty budou upraveny pro přechodnost C3, to znamená, že tady budou moct jezdit železniční nákladní vozy o nápravovém vlaku 20 tun, zatímco doposud to byla třída přechodnosti A, což představuje jenom 16 tun na nápravu. Takže je to i významné zlepšení pro nákladní dopravu, pro sklářské písky do desenských skláren a i přepravu dříví z Kořenova. Výluka by měla trvat do konce měsíce října, takže zatím je předpoklad, že se všechno stihne a skutečně tak bude dokončena.